Dobrý den, vážení přátelé. Dvojnásobně dobrý den, protože je to poprvé v novém, tedy letošním roce, protože tu máme první pondělí v roce a na dovršení je to 101. monitor a taky první letos. Tak pojďme na to. Každého 3. ledna mají svátek Radmily. Ženské křestní jméno Radmila je slovanského původu. Jméno se překládá ze staroslovanských slov raděti, tedy starace, a milí či milá. Jeho významem tak je starostlivá a milá, případně radostná a milá. První část by se tak odvozovala od slova radovace. Jedná se zřejmě o překlad latinského jména gaudencia, které vzniklo z latinského slovesa gaudere, tedy radovace. Jméno Radmila má i mužskou variantu v podobě jména Radmil, takže dnes slaví své jméniny oba. Jméno se vyskytuje i v mutaci Radomila, významově je příbuzné se jménem Radomíra. Radmila je také zřejmě archaickou podobou jména Radka. Tak už jen dodám, že se jedná o 115. u nás nejčastější jméno. Mimo tyto dva jmenované, dnes ještě slaví Benjamín, Danuta, Jenovéfa a Gaudencia. A protože zvyky se špatně mění i po novém roce, tak to necháme po starém a podíváme se na skok do historie a vezmeme to hezky chronologicky. V roce 1496 Leonardo da Vinci v Miláně neúspěšně testoval svůj létající stroj v roce 1916 na schůzi ochranného svazu pivovarů v království Českém bylo rozhodnuto o zastavení výroby v polovině českých pivovarů pro naprostý nedostatek sladu. A v roce 1924 zemřel Jiří Volker, který se dožil všeho všudy 24 let. Krátký exkurs do historie jsme zahájili létáním, tak jím i skončíme, i když poněkud jinak. 3. ledna 1950 se narodila Vesna Vulovičová, jugoslávská letuška, která přežila havárii letu JAT 367. Vesna Vulovič byla jugoslávská letuška, která skutečně přežila havárii letu JAT 367 a následný pád v troskách letadla z výšky 10 050 metrů, což představuje podle Guinnessovy knihy světový rekord při přežití volného pádu bez padáku z největší výšky. K této události došlo 26. ledna 1972 u nás nad Srbskou kamenicí, když v zavazadlovém prostoru jugoslávského letadla na lince JAT 367 Explodovala nálož. K atentátu se přihlásila chorvatská, protisrbsky orientovaná fašistická organizace Ustaša. Jejíž členové provedli po druhé světové válce více než dvě desítky teroristických akcí proti Jugoslávii. A ještě něco o počasí. V tento den tedy 3. ledna, v pražském Klementidu naměřili v roce 1988 plus 12,8 stupňů Celsia, a o 100 let dříve, tedy v roce 1888, 21,9 stupňů Celsia, ale minus. Tak to máme pro začátek vše a jdeme se podívat na to, co nám nachystal mediální prostor na konci loňského a na začátku letošního roku? V těchto svátečních dnech se nic až tak světoborného na mezinárodní scéně nedělo. Kromě furt stejných zpráv z Covidova, za zaznamenání stojí, že podle direktivy Evropské komise se někde už těm Vánocům nesmí říkat Vánoce a svatý Mikuláš je. Což je v době energetické krize pozitivní, i v zimě teplej. A kdo ví, jestli není i černý? Tak se radši podívejme domů. Máme tu něco novoročních projevů. Nebudu tady citovat to, co řekla druhá funkčně nejvyšší mluvící hlava naší země, která mi nevím proč připomíná postavu z Haškova Švejka, což ještě umocnilo filmové zpracování. Poslušně hlásím Karla Steklého z roku 1957, který tak nádherně obsadil roli obecního blbá Pasáka Pepka Vyskoče. Musím konstatovat, že snad jediný hmatatelný rozdíl mezi těma dvěma byl v tom, že ten blb pasák žmoulal v ruce čepici, zatímco ten senátní vystekoval palce na rukou. A brněnský právník Tomáš Tyl po jeho projevu připomněl jiný film. Ten vystečilův projev se dá schrnout slovy rady kolaboranta Zedníčka z filmu Ostře sledované vlaky. My se ale musíme mít rádi, protože se v tom vezeme spolu, jasný? A Tyl se pousmál i nad závěrečným gestem Miloše Vystečila, kdy předseda Senátu pozvedl oba palce v pozbuzujícím gestu. Hlavně to závěrečné palečkové gesto se slovy držme se. No, my se toho vašeho kolotoče držíme zuby nechty, ale myslím, že do z nás se moc dlouho neudrží. Poznamenal Tyl. A celé to uzavřel. PS. Tedy, on celý ten proslov připomínal tu scénku nad mapou. Situace našich armád bojujících za blaho všech národů, ať už chtějí nebo nechtějí, je krom obyčejně příznivá. Tady jsme se takticky stáhli. A tady ten krásný ústup. Ale co vám budu citovat? Poslechněte si originál, ale z filmu. A proč? Protože abychom se všichni měli dobře. No. Proto jsem taky přijel. Mě tady mi podepíšete prohlášení, že berete na vědomí, že kdyby ve stanici někdo jenom opominul svoje povinnosti, takže ví, že na to je 10 let. Za přitěžujících okolností do životí. I smrt. To se nedá nic dělat. To je jenom pár českých šovinistů si myslí, že zvrátí chod dějin. Ale vůdce to s námi myslí dobře i s dobrými Čechy a věří na prozřetelnost, která nás neopustí. Ano, my se ale musíme mít rádi, protože se v tom vezeme spolu. Jasný? Teď pojďme být vážní a dáme si Jana Kambela střípky 1. ledna 2022. Buddhistický mistr četl svým žákům text, který všechny dojal. Žáci se proto ptali mistra, kdo to napsal. Když vám řeknu, že to napsal Budha, budete text obdivovat, každé ráno na něj položíte květiny a budete se mu klanět. Když vám řeknu, že text napsal patriarcha, budete se k němu chovat s velkou úctou, ale už se mu nebudete klanět jako budhovu textu. Když vám řeknu, že autor byl nich, možná vás to zmate. A jestli zjistíte, že to napsal náš kuchař, tak se budete jen smát, odpověděl mistr. Tak to zachází se znalostmi většina z nás i dnes, a proto si neuvědomujeme mnohé a důležité skutečnosti a ztrácíme radost z každodenního života. Vztahy mezi Moskvou a Pekingem Při hodnocení odcházejícího roku je možné konstatovat, že vztahy mezi Moskvou a Pekingem se nejen udržely, ale také zrychlily svoji pozitivní dynamiku. Hlavním důvodem je probíhající všeobecná degradace systému mezinárodních vztahů, kterou způsobili především Spojené státy, NATO a satelity nově vytvořených vojenských aliancí, bloků a plné čekárny na členství v nich. V rozšířené rusko-čínské smlouvě lze identifikovat konceptní základy dvoustranných vztahů. Hlavním z nich je rozvíjet přátelství z generace na generaci a nikdy nebýt nepřáteli. Definice přátelství pochází z 50. let a vědoucím je známá: stát zády k sobě. Smlouva pro tento koncept přátelství poskytuje právní a politický základ. Potažmo vyzdvihuje psychologický aspekt a osvětluje důsledky přátelských vztahů. Jedním z výsledků rozšířené smlouvy je mimo jiné v české kotlině prakticky neznámý projekt jeden plynovod, dva mosty. Jedná se o silniční most mezi Blagoveščenskem a Chejche a železniční mezi Tungtiangem a Nižně Leninskem. Projekt se nachází v úspěšně realizační fázi a tvoří základ obchodní, ekonomické a vojensko-strategické spolupráce a občanských interakcí mezi Ruskou federací a Čínou. V kontextu uvedeného by vláda České republiky si mohla uvědomit, že z více než 170 zemí s nimiž má Čína diplomatické vztahy, jsou pouze čínsko-ruské vztahy označovány za bilaterální vztahy, které vstupují do nové éry. Bezpečnostní záruky požadované Ruskou federací V podstatě se musíme smířit s tím, že jsme se stali svědky opakování části historie pod názvem O nás bez nás. Přičemž je nutno uvědomit si, že O nás obsahuje nejen Českou republiku ale i celou Evropskou unii. I když dojde po úvodním jednání v Ženevě 10. ledna k jednání s dnes již neexistující Radou Ruské federace NATO a poté s OPSE, podstata věci se ne nebo změní. Spojené státy NATO a Evropská unie bitvu s Kremlem prohrály. Takzvaná nová diplomacie bude hledat formulace k vysvětlení prohry bez ztráty tváře. NATO bude kopírovat, případně modifikovat vysvětlení Spojených států. Čeští politici v křeslech moci si budou moci plně uvědomit, v jaké pasti bez východu živými se nacházejí. Jednání o bezpečnostních zárukách, které Kreml požaduje od USA a NATO, je nutno hodnotit v kontextu za prvé. Existenciální potřeby Ruské federace a Spojených států ukončit studenou válku a rozdělení kontinentu 30 let po rozpadu Sovětského svazu. Za druhé, potřeby Spojených států vést dialog s Kremlem v naději, že USA bude možné efektivně soustředit se na konfrontaci s Čínou, často totiž není na straně USA. Za třetí, potřeby Spojených států rozdělit Evropskou unii, prioritně eurozónu, která si dnes připomíná 20 let od zavedení euro. To bylo 1. ledna 2002. Rozdělení na severní a jižní část umožňuje politika Evropské centrální banky. Ta hodlá pokračovat v nákupu státních dluhopisů zemí, především Francie a Itálie i po ukončení záchranného programu ve výši 1,8 bilionu euro. Bude-li tento záměr realizován, bude se jednat o financování rozpočtu v rozporu s pravidly EU a eurozóny. Německo s pravděpodobností hraničící s jistotou se postaví proti. Výsledkem bude hlubší rozkol v eurozóně s následky, o nichž dnes nebudu psát. S nákupy zlata a vysokými úroky spekulující Česká národní banka dovede Českou republiku na pokraj pekla a pomůže Spojeným státům v dosažení cílů v Evropské unii a eurozóně. Proto doporučuji každému s rozumem zamyslet se na symbolikou opravy znaku sochy euro ve Frankfurtu nad Mohanem, seznámit se podrobněji s 20 letou historií euro a historickými paralelami včetně doby německého císařství. Německé vedení Evropské unie nebude brát ohled na nerozhodné, spekulující české politiky a jejich prázdná gesta. Balkán to není jenom bývalá Jugoslávie. U mnohých, především západních analytiků, vznikl nebo vzniká dojem, že veškeré meziregionální vztahy v roce 2021 se soustředili kolem Republiky Srbské a Bosny a Hercegoviny. Méně již myslí na skutečnost, že vývoj v Bosně a Hercegovině má přímý vliv i na Chorvatsko. Jeho prezident Zoran Milanovič otevřeně podpořil Srby. Proč? Protože ti jsou pro vytvoření chorvatské entity v Bosně a Hercegovině. Na druhé straně oficiální Zágreb, reprezentovaný premiérem Andrejem Plenkovičem, prezidentovi názory nezdílí. Chorvatská vláda uplatňuje vůči Bosně a Hercegovině starou politiku. Ta se datuje od druhé světové války a její základ tvoří ustašovská ideologie. Proto se muslimům v Bosně a Hercegovině říkalo chorvatské květiny. Dnes se mi jeví možné, že Chorvatsko může existovat pouze tehdy, pokud má pod sebou podbřišek v podobě Bosny a Hercegoviny. Proto v minulosti podporovalo konflikt mezi Srby a muslimy. Na tomto místě vstupujeme do známých a současně neznámých vod politiky Evropské unie, Spojených států, potažmo Ruské federace a Čínské lidové republiky a problematiky Srbska. A širšího pojetí Balkánu. Srbskému prezidentu Vučičovi se nepodařilo monopolizovat vztahy mezi Republikou Srbskou a Moskvou. Bezprostředně po Vučičově návštěvě a jednání s prezidentem Putinem v Soči navštívil prezident Milorad Dodik Moskvu. To indikuje, že Banja Luka plánuje spolupráci s Ruskem bez ohledu na Bělehrad a záměr obnovit vlastní armádu pořád existuje. Rusko jako garant Daytonské dohody hájí republiku srbskou a jeví se mi, že je dnes připraveno bránit dohodu konkrétními kroky. Ty první nevěští již dnes nic dobrého pro Evropskou unii a NATO. Srbsko totiž prošlo další fází afrikanizace – Vučič, podobně jako afričtí diktátoři, si kupuje mír a moc tím, že prodává srbské zdroje zahraničním společnostem, které ignorují ekologické normy. Vrchol arogance a ignorování norem představuje společnost Rio Tinto. Ta se chystá mimo jiné otevřít důl na litium v západním Srbsku. Proto se objevilo nové ekologické hnutí. No tak změňte to. Jeho vůdcem je samo Manojlovič. Nezvratný vnitřní rozkol ve vládnoucí srbské pokrokové straně pokračuje. Stranu opustil minister zdravotnictví Zlatibor Lončar a konflikt mezi ministrem obrany Nebojisou Stefanovičem a prezidentem Vučičem není u konce. Prespanská dohoda, podepsaná 17. června 2018, O přejmenování Makedonie umožnila vstup země do NATO. Na oplátku Makedonie dodnes nedostala vůbec nic. Makedonci obětovali svou státnost, své jméno, federalizovali stát a proces jeho rozpadu pokračuje. Bulharsko se netají nárokem na slovanskou část Makedonie. Albánie by ráda převzala albánskou část. To vše odpovídá plánu na rozdělení území Makedonie z doby Hitlera, který je ve své podstatě proti zájmu Srbska a Řecka. Nezahlédl jsem prakticky nic v oficiálních médiích České republiky o podpisu vojenské dohody mezi Řeckem a Francií v říjnu 2021. Dohoda fakticky sabotuje NATO. Představuje svoji podstatnou alianci proti Turecku. Na druhé straně Řecko prodloužilo povolení hostit vojenské základny Spojených států. Tato skutečnost nervózňuje Turecko i Rusko. To reagovalo cenou plynu. Řekové si v zimě proto připlatí. Balkán se tak mimo postjugoslávský prostor stává v kontextu vývoje ve východním Středomoří a Černém moři důležitým regionem, který přinese Evropské unii několik překvapení. Jedním z nich bude potřeba Evropské komise a NATO v době co nejkratší seznámit se podrobněji s doktrínou modrého státu. Mavivatan, prezidenta Ričepa Erdogana. Jemu pomáhají naivní migrační politika Evropské unie a skutečnost, že Balkán se zřejmě stal centrem mezinárodního obchodu s drogami. Mezi politikou a tímto biznesem existuje neviditelná hranice. Osobní zkušenost působení v Centrální Asii, kde svého času velel boji proti drogám italský bos v roušce OSN, a skutečnost, že NATO podporuje řadu balkánských vůdců, jejíž okolí je napojeno na drogový biznis, dovolí předpokládat, že NATO nestojí na Balkánu mimo obchod s drogami. Čeho je moc, toho je moc. Občas i pro Spojené státy. Tam došlo k doutajícímu konfliktu mezi administrativou Bidena a NATO, o kterém se samozřejmě v České kotlině nepíše. Vztahy mezi spojenci jsou komplikované, protože Spojené státy začaly řešit problém kriminality na Balkáně a systém, který nastavili Spojené státy, zřejmě negarantuje správné dělení zisku. Pandemie strachu z COVID-19 a epidemie nostalgií. Protože prakticky všechny státy světa jsou členy OSN a Světová zdravotnická organizace VHO je agenturou patřící do jejího systému, státy musí jednat souladu s vizí reakce na COVID-19, která v této skorumpované organizaci převládá. Proto bychom si měli uvědomit, že pandemie představuje primárně jev politický, v žádném případě medicínský, lékařský. Vizi na reakci na COVID-19 jako politický jev nám vnutili vlastníci modelu kognitivního kapitalismu ve svém politickém a ekonomickém zájmu s pomocí VHO. Podřízení se jejich vizi, včetně té, která se týká zdraví, zeleného údělu, Digitalizace a robotizace je totéž co okupace. Současná okupace se mi však jeví mnohem sofistikovanější a téměř neodstranitelná. To i proto, že víme více než 2000 let, že cirka 30% lidí jsou absolutní zbabělci, cirka 40% jázáger, to je souhlasící se vším, co přijde od tzv. autority, a pouze zbytek má páteř, dovolující se podívat do očí protivníka. Současná okupace je téměř neporazitelná, nedojde-li k realizaci domácí politiky lidmi z páteří v zájmu většinové společnosti a ke kompletní segregaci mezi současnými klíčovými mocnostmi světa, Spojenými státy, Čínou a Ruskem. Pokud dnešní rozkol v jejich společnostech zůstane udržován, což nevylučuji, a segregace nebude dovedena do konce třeba i s pomocí vojenského konfliktu, který nahradí strach z COVID-19 více kvalitním strachem, který představuje skutečná válka. Nepomohou žít v klidu žádné nové zbraně, spojenectví, natož jednání a to s kýmkoliv. Doufám, že k zavedení povinného očkování nedojde. Doufám, že zpomalená a občany matoucí česká vláda vezme na vědomí, že CDC, to je Americké centrum pro kontrolu a prevenci nemocí, ode dneška, to je od 1. 1. 2022, neuznává metodu polymerázové řetězové reakce, tedy PCR, jako právoplatný test v USA. CDC připouští, že test PCR nedokáže rozlišit vir SARS-CoV-2 od virů chřipkových. Deník New York Times ve svém mezinárodním tištěném vydání dokonce dodal, že jak se pandemie vleče, vědci z politiky často prohrávají. Doufám také, že česká vláda se vyhne hře na kočku a myš a nebude kopírovat nedávné scény z Michova. Tam se snažilo více než tisíc policistů zastavit schromáždění pěti tisíc aktivistů proti očkování, s předběžnou bilancí 700 obvinění z přestupků, 1300 vyhoštění a 18 zatčení. Na Silvestra bylo jenom v Míchově více než 600 policejních zásahů. Doporučuji proto věřit raději profesorovi Demostene Sarianisovi z Aristotelovy univerzity v Řecké Soluni. Ten, jak informuje server Newsbeast, předpokládá na základě matematického modelu, že vlna infekce kmenem Omikron skončí 20. února 2022. Já doplňuji, nepřijde mutace olympijské hry Peking, Putin nebo Rusko. Doporučuji před dalšími omezeními prověřit si výsledky francouzské Lucifer, tedy nech to být. Německé opatrnosti a příkladné pro očkovanosti v Izraeli a Portugalsku a odpovědět si na otázku, který způsob boje s COVID-19 je ten pravý. Při hledání odpovědi je potřeba zohlednit přehled situace v Evropě, vyvarovat se ukvapených závěrů a seznámit se s definicí a symptomy patologické vědy. Tu definoval nositel Nobelovy ceny za chemii v roce 1922 Irving Langmuir. Mladí a starší kazatelé pravdy a poradci na téma COVID-19 by se mohli něco potřebného přiučit. Problémem současnosti se mi jeví mimo jiné paradox porozumění jemu – Paradox, který mám na mysli, tvoří dvě skutečnosti. Za prvé, nepřijetí zkušenosti, že všechna spásu slibující poselství, test očkování, QR a digitalizace, především ze západu, měla by být brána kriticky. A za druhé, běžní občané chápou mnoho komplexních věcí velmi hluboce a správně. Když ale čtu, že v Německu ministerstvo financí bude požadovat zpět od podnikatelů 74,6 miliard euro, které byly vyplaceny během pandemie neoprávněně, jak se slaví výročí Harryho Pottera bez Rowlingové a jaké argumenty proti homeopatům a antroposoficky orientovaným lékařům používají politicky korektní vědci a lékaři, uvědomují si, že lidská hloupost již vládne větší části světa, než jsem si donedávna představoval. Proto mě vůbec nepřekvapuje vládní ochrana českých čtenářů před podrobnostmi zabití Husejna před 15 lety, které vyzradil jeden vojenský překladatel. Ani skutečnost, že nikdo nenabízí odpověď na otázku, proč se dozvídáme tak málo o významu Čichu, který ovlivňuje COVID-19. Výzkum Čichu totiž zaostává za výzkumem sluchu a zraků z vidění, přestože má na vnímání světa a prostředí s pravděpodobností hraničící s jistotou větší význam než sluch a vidění. Ani mlčení na otázku, proč není slovem roku 2021 lež, nebo proč se šíří části světa epidemie nostalgie v doprovodu modernizace společnosti. Stylizace tohoto starořeckého slova se dostala do oběhu koncem 17. století. Představuje nostalgii jako odpověď na rozpory a problémy pokroku, touha po kontinuitě na místo skoků, po kolektivní paměti místo individualismu, po osobním a emocionálně významném na místo nadnárodního a tak dále. Zdůraznuju, že se jedná o reakci na současné výzvy, která je pouze symbolicky přenesena do minulosti. Představuje ideál vytvořený v mysli již zmodernizovaného člověka, špatně obeznámeného z historií. Jedná se o utopické myšlení, které uniká omezením pokroku. Ten charakterizuje pocit zrychlujícího se času, Nelidský globální systém s neosobní byrokracií a také studený automatismus, to znamená volného trhu, který nedovoluje emoce. Takováto situace vybízí zamyslet se nad otázkou, proč se v umění 19. století rozšířila nostalgie po moderně. Zjednodušenou odpověď představuje pocit, že současnost nesplňuje očekávání a nářek nad promarněnými příležitostmi. Proč se koncem 20. století na západě objevila podobná nostalgie po městech, obecně neuspěchané atmosféře a společenských interakcích dříve přisuzovaných venkovu? Současná nostalgie představuje pro levicové hnutí možnost srovnat si restaurátorskou nostalgii, která hledá a konstruuje pravdu či tradici v minulosti, v politice má podobu boje za návrat k počátkům a konspirační teorie a reflexivní. Ta naopak pociťuje nemožnost návratu do ideálního světa a pochybuje o jeho existenci. Soustředuje se na detaily, osobní pocity a mezery mezi žádoucím a skutečným. Při srovnávání nelze opomenout skutečnost, že všechny rozpory a konflikty minulosti kognitivní kapitalismus a velký reset se snaží zredukovat ve prospěch jasného lineárního obrazu. Národní cesta, která vede od počátku věků ke stělesnění určitého neměného dobrého ideálu, chce bez pochyby zmíněný pár a symbol zla zničit. Protože jsme na světě na chvíli, čas letí a poslední zprávy ze světa dávají zapravdu takzvaným konspirátorům, kteří už přes rok tvrdí, že s očkováním není něco v pořádku, že roušky jsou neúčinné a respirátory měli lidi naučit poslušnosti a dovést je do stavu, kdy ochotně přistoupí na cokoliv, a lidé budou povolní přáním a nesmyslům inovátorům typu Gates, Schwab M. Company a neuškodí položit si otázku. Nemohou lidé, kteří odmítají vzdát se starého, zaběhlého, ale již přežitého způsobu života, být tím pravým důvodem očkování? Je přece logické, že ten, kdo je ochotný vyměnit svůj život, svoje zdraví za cokoliv, iluzi, že budou opět moci žít v konzumu a postaru, si vlastně sám dobrovolně podepisuje svůj ortel. Gates, Schwab and Company lze proto skutečně nazývat obdivuhodnými manažéry moderny. Nenesou dokumentálně prokazatelnou odpovědnost za případné škody, miliony nekriticky myslících lidí kráčí dobrovolně se strachem nebo bez chudoby, pasti nebo propasti – a oni bohatnou a dávají rady. V úvodu příspěvku jsem se zmínil o odpovědi buddhistického mistra na otázky žáků ve spojení se zajímavým textem. Závěr příspěvku jsem se proto rozhodl věnovat krátké zmínce o buddhistickém rituálu v Thajsku. Jeden takový rituál znám. Je posvěcen tradičnímu obřadu zkříšení na Silvestra ve známém chrámu. Ve Vatankien, v provincii Nondhaburi, přibližně 20 kilometrů severně od Bangkoku. Během obřadu skříšení na Silvestra, Thajci rituálně umírají před tím, než se znovu zrodí. Věřící se účastní skupinové modlitby, než si lehnou do rakví, nad kterými mniši vedou obřad skříšení. Z mrtvých stalí má tak být očištěn od špatné karmy a požehnán štěstím a zdravím v Novém roce. To samé přeji čtenářům, jejich rodinám a všem ostatním, včetně těch, kteří pohrdají zkušenostmi, znalostmi a věděním v této podivné, ale paradoxně překrásné době nevýdaných možností pro růst člověka. Normálně bych to považoval v intencích pravdomluvného Cempera and Company za fake a konspirační řeči, ale ne, musím tomu věřit. Vždyť to napsali novinky a ty nikdy nelžou. Ty napsali s odvoláním na četku krátký, leč úderný článeček pod titulkem Brutální zásah v Amsterdamu. Policisté mlátili covidové demonstranty obušky. Skupina demonstrantů proti covidovým opatřením se v neděli střetla s policisty na amsterdamském muzejním náměstí. Na Twitteru se objevila videa, která ukazují brutální zásah policistů. Tisíce lidí protestovali v neděli v Amsterdamu proti opatřením proti covidu i přes zákaz schromažďování. V Nizozemsku platí kvůli šíření covidové varianty Omikron od prosince přísná opatření, včetně zavřených obchodů, restaurací a právě zákazu schromažďování. Policisté se pokoušeli na nařízení starostky města Femke Halsmanové náměstí vyklidit. Při zásahu ale někteří demonstranti kladli odpor a policisté přikročili k poměrně brutálním zásahům. Nizozemská odnož hnutí žlutých vest na svém Twitterovém účtu v neděli zveřejnila dvě videa, která ukazují střed strážců pořádku s protestujícími. Na prvním je vidět, jak na účastníka protestu útočí policejní pes, na druhém pak policista udeří muže obuškem do hlavy. Podle agentury AP policisté na místě zadrželi nejméně jednoho muže. Já tedy nevím, nad čím se kdo pozastavuje. Je přece logické, že kapitalismus si nenecháme rozvracet. Tu demokracii musíme uhájit, i kdybychom měli celou Evropu vymlátit. Ale všimněte si, je to humánější přístup než před nedávnem. Nedávno do lidí stříleli a vidíte ten pokrok. Dnes je, už trhají jen psy. Pohodička. Všem jak pro koho, že? Když jsem viděl toho psa v akci a tu zuřivost policajta, tak jsem si okamžitě vzpomněl na německý doprovod židů do koncentračního tábora. Tak jsem jen zvědavý, jestli se dočkám doby, kdy tihle ochránci demokracie také pojedou do Norimberku vysvětlovat, jak jen dělali svou práci. Ovšem možná se pletu, možná to byl nácvik doprovodu dobrovolníků na východní frontu. Inu je pravděpodobné, že nadchází doba, kdy chodit na demonstrace jenom s hubou plnou hesel nebude mít smysl, což ovšem povede k tomu, raději nedomýšlet, anebo lépe domyslet. U nás, u nás ovšem k něčemu takovému nemůže dojít. Uvědomělí občané naší země jsou odpovědní a jsou si plně vědomi toho, že u nás je protestování zakázané, pokud nemáte ukončenou třetí dávku a PCR test nestarší 6 hodin. Asi budu muset zavést pravidelnou rubriku Přišlo mi mailem, protože často přichází věci, no posuďte sami. Předem ale podotýkám, že jsem nic z toho neověřoval a prodávám, jak jsem nakoupil. Vláda odborníků 2021 až... No uvidíme. Vysmívají se nám nejprve rezort a potom vzdělání příslušného ministra. Předseda vlády: Literatura, dějepis, politologie. Finance: Elektrikář. Zemědělství: Ekonom, bankovní specialista. Vnitro: Pedagog. Sociální politika: Zemědělec. Zdravotnictví: Rentgenolog. Místní rozvoj, knihovník, obrana, pouze dvouletá studia mimo obor. Doprava, novinář. Zahraničí, jeden rok mezinárodního studia, jeden rok Erasmus. Kultura, pedagog. Školství, pedagog. Věda, výzkum, střední průmyslová škola, vedoucí penzionu. Evropské záležitosti hudební teoretik, průmysl a obchod, ekonom. Spravedlnost, právní a další se bojím domyslet. A nyní nám Josef Vohnout řekne, jak bojovat za lepší a krásnější zelený svět. Evropská unie se rozhodla zachránit svět novým zeleným údělem. Česká vláda to považuje za krok správným směrem. Nadchlo mě to, ale myslím si, že přijmout výzvu jen elektromobilitou je málo. Hnán duchem souznění s vítěznou ideologií jsem se rozhodl přijít s vlastním inovativním návrhem. Vozidlo poháněné zmutovanými veverkami v kolečku. Ideologicky správný název je základ. První, nad čím je potřeba se zamyslet, zda slovo zmutovaný splňuje nároky kategorie dostatečně pokrokového pojmenování. Nemůžeme se pustit do vynalezání něčeho a pak zjistit, že název se jeví diskriminační nebo nějak urážlivý. Může se objevit nějaká menšenina v budoucnu? Která chová nehynoucí lásku k veverkám, a přece je nechceme utlačovat kvůli jejich naprosto pohodové orientaci. Neboť komu škodí svazek mezi osobou a veverkou? Přece byste je nechtěli utiskovat jen kvůli banalitě, že prostě chodí do lesa šukat veverky. Takže mě napadají samé lepší názvy ale asi nejlepší je biologicky lepší biotechnologií obohacený skvělý tvor. Název splňuje vše, co od něj čekám, jen má nevýhodu, že zkrátka zní blbost. Na to téma si potom v našem startupu dáme pár porad po team buildingu a ten název dopilujeme, neboť ten je naprosto podstatný. Vyrobitelný? Proč? Důležité jsou znalosti. V Evropské unii převažuje přesvědčení, že stačí technologie, pouhé ideje jako u Platona a výroba už je přežitek. Stačí vědět jak a pak to někdo vyrobí. Optimalizací této ideje dojdeme k závěru, že klíčové jsou nápady, které rozhýbají zatuchlé vody staré ekonomie. No a já mám naprosto úžasný nápad splňující nejvyšší ideologické nároky na bezemisní dopravu. Kombinace elektronických, mechanických a biologických technologií. Naprostý vrchol ideově správného vědeckého myšlení. Všichni přece chápeme, že dekarbonizace je naléhavé téma k řešení. Nevím sice, proč zrovna uhlík je nepřítelem a ne zrovna jiný prvek, ale skvělí odborníci to tak tvrdí. Takže je to potvrzené a netřeba nad tím bádat. To, že větší podíl kysličníku uhličitého ve vzduchu dává rostlinám více růst a ty pak vyrábí více kyslíků, jsou naprosté dezinformace. Prostě také vím, že systematické bádání a znalosti oboru jsou pro sraby, kteří nejsou na výši doby a nechápou výzvy měnícího se moderního světa, tak nepotřebuju ani rozumět tomu, co dělám. Takže tuhle jsem viděl ve verku, jak řádí v kole. Běží, běží a kolo se otáčí. Po chvilce se unavila a přestala kolem otáčet. To mě vedlo k inovativní myšlence použít přirozenou potřebu těchto tvorů po pohybu v kole k řešení problému ekologické dopravy. Díky podpoře EU tuto ambiciózní výzvu zvládneme. Naštěstí tu máme dotační tituly a granty na podporu inovativních lidí jako jsem já, které penězi naplňují lidé bez fantazie, pracující na takových banalitách jako věci běžné spotřeby. Ale pokrok kupředu posouvají lidé s nápady, a proto je na nejvíc spravedlivé odebrat jedním lidem peníze a dát je druhým, aby měli čas a prostor vymýšlet nové technologie. Je to pro vaše dobro. Rozumě tomu nemusíte. Jenom musíte věřit, že jsem ten správný, kdo má vaše peníze dostat. Jak rozhodnout si sami, že budete něco potřebovat? No to moudře za vás rozhodnou jiní, Právě díky tomu systému je Evropská unie na čele ve všech myslitelných ukazatelích. Usiluji tedy o žádost ideálně ve výzvě Horizont 2020, protože můj projekt se zaměřuje na přechod na spolehlivý, cenově dostupný, všeobecně přijatelný, udržitelný a konkurenceschopný energetický systém a na snížení závislosti na fosilních palivech. Můj nápad bude naprostou perlou v nízkouhlíkové ekonomice a bude znamenat rozhodující předěl v boji s globálním oteplováním. Hm, no, to už vlastně neplatí. A používá se klimatická změna. Protože počasí se mění neustále, takže to vypadá, že máme pořád pravdu. Dokonce tento nápad odstraňuje problémy s baterií. A jejich ekologickou likvidací, protože pár baterií se nahradí veverkami. Veverky prostě vypustíte do lesa a ekologická likvidace je hotová. Samozřejmě budete vyplácet kompenzace pěstitelům ořechů, když jim vypuštěné veverky sežerou úrodu. Pokud veverky k tomu sežerou i samotnou osobu pěstitele ořechů, tak to jsou jasné dezinformace, mající zabránit našemu skvělému technologickému rozvoji. Sám sežený to potvrdí pod sankční pokutou na příslušném úřadě. Veverky v kole jako symbol pokroku. Princip mého nápadu spočívá v tom, že veverky poběží v kole, vyrábějíce eletický proud a pohánějíce tak tempo naší mobility. Aby to byly schopny zvládnout bez prostojů a přestávek, tak hlavní výzva pro biotechnologie bude spočívat v tom, že svalovina bude u těchto mutovaných jedinců tvořena myokardem, což má za následek, že mohou a co mohou, dokonce mají nutkavě neodvolatelnou potřebu neustále běžet. Zachraňují si tím své životy a zároveň dekarbonizují planetu. Pochopitelně se vyskytne pár problémů, ale od toho tady máme ambiciozní výzvy. První věcí, kterou výzkum musí optimalizovat, je enormní potřebu krevního průtoku u takových veverek a tím související výživy. Klíčovým prvkem je také volba barvy srsti, kterou mohou mít v základu třeba zelenou. Dokonce máme v plánu modrou se žlutými hvězdičkami jako poctu moudrosti představeným Unie. Taková veverka podle mých propočtů spotřebuje o 847,4 více potravy než normální běžná veverka. Tady se hlavně projevuje prozíravost mého nápadu, neboť veverky jsou podstaty věci bíložravci a nepotřebují zejména hovězí maso. Takže další benefit odpadá produkce metanu dobytkem chovaným jako pohoné maso. Veverky umožní odstávku jádra. Takže s ohledem na to, že veverky jsou v podstatě vegani, tak jejich spotřeba nezanechá ani malou uhlíkovou stopu. S jejich nadměrnou výživou však souvisí jejich zmohutnělý zažívací trakt a tomu odpovídající produkce odpadu. Zde se opět projevuje ve vší skromnosti genialita mého řešení. Neboť tak ve velkém produkujeme odpad, který se stává palivem v bioplynových elektrárnách a zajistí tak ekologickou produkci ekologické elektrické energie, nezávislé na ruských zdrojích nebo na jaderných elektrárnách. Bude tedy možné v celé Unii odstavit tyto zastaralé zdroje energie a přejít na prdící pohon se vším všudy. Možná dokonce přebytky bioplynu budeme vyvážet skapalněné do zahraničí. Takové skvělé nápady člověk produkuje povzbuzen četbou strategických materiálů Evropské unie. Veverky ve sdílené ekonomice. Pohoné jednotky hodně otilých veverek, nadspaných ořechy ve zkratce hovno, však budou muset být trochu změněné ve své biologické podstatě, aby zvládly příjem potřebného množství potravy. Takže budou muset mít 8 párů ledvin náhradní plíce, čtyři srdce a troje játra zapojená paralelně, aby zvládali příjem takového množství potravy. Celkově se veverka díky tomu zvětší na 19 až 40 kg. Příjem potravy musí být prakticky kontinuální, umožňující konzumaci v běhu, což zase limituje možná velikost a hmotnost nádrže na potravu. To se vyřeší tím, že se za toto ekologické vozidlo připojí přívěs s potravou a bedínkou na odpad na kolečkách. Pak to ovšem zvýší hmotnost soupravy a vyžádá si další veverky na výrobu elektrické energie, kterou bude auto vybavené z recyklovaných strategických dokumentů a žádostí o granty poháněno. Zároveň tu bude problém, že veverky nemohou při běhu kousat ořechy, takže jim je musíme dodávat už na mleté. Proto za soupravu bude nutné připojit další přívěs s mlínkem na ořechy. Ten však bude disponovat datovým propojením s centrálním palubním počítačem a bude umožňovat aktualizaci statusu na Facebooku. Uživatelé tak mohou pohodlně a snadno sdílet svůj cestovní zážitek s mnoha dalšími přáteli na síti, což podpoří také principy sdílené ekonomiky a chod datového spojení potřebuje jen jednu a půl veverky. To by mohla být případková výbava pro náročné uživatele, kteří chtějí chránit planetu více. Reakční pojetí účinnosti ve výsledku se dá očekávat, že si veverky budou hezky hrát a zároveň pohánět dopravu, aniž by se zatěžovalo životní prostředí. S ohledem na množství veverek nutných k výrobě elektrické energie, počtu nutných připojených zařízení a hmotnosti nezbytných baterií se prostor pro jejich ustájení dost navyšuje. Existuje konstrukční škola, která říká, že v tom případě může být lepší veverky neuskladňovat v prostoru elektrojednotky, ale rovnou je zapřáhnout do postrojů před vůz. Což by ale logickou implikací vedlo k tomu, že ztráta účinnosti při převodu živé síly veverky na elektrickou energii je zbytečná, proto je logicky lepší nenechat v autě žádné baterie a nechat sílu veverek zabíjat v nejvyšší možné účinnosti, tato světlá perspektiva ekopohonu je narušena konzervativními škarohlídy, kteří zpátečnicky tvrdí, že když si odmyslí vývoj geneticky upravené veverky a optimalizují celou sestavu, tak výměnou za veverky v postroji dám koně a jsem u starého osvědčeného koňského potahu. Což popírá veškerý smysl pro krásno při budování nového báječného světa a jeho zeleného údělu. O takové divné názory se postará odbor boje s dezinformacemi. Sláva zelenému údělu. Blíží se konec a tak na závěr dnešního monitoru si dáme první letošní nekorektní fejeton, který jsem pojmenoval Novoroční předsevzetí. Nový rok je příležitostí k různým předsevzetím. Ta jsou různá, a podle toho to taky vypadá. Zkrátka a dobře, novoroční předsevzetí jsou ve většině případů odsouzena k neúspěchu. Kojím se nadějí, že i světově globalistické plány k naprosté debilizaci národů budou také odsouzeny k záhubě, i když, i když mají našlápnuto k těm nejvyšším cílům. No posuďte sami. Jak známo, základem úspěchů ve zblbnutí národa je ukrást mu děti, tudíž ovládnout školství. Tak se podívejme na jeden z dílčích kroků v tomto směru. Za nejlepší loňskou ekologickou práci byla označena diplomová práce, z níž vyplynulo, že se člověk k přírodě chová nejohleduplněji, když odmítne mít děti. S tímto tématem zvítězila absolventka Univerzity Karlovy, jak jinak, Šárka Stříberská v soutěži Čech Any Thesis, v níž se od roku 2019 vybírají nejlepší bakalářské a diplomové práce s ekologickou tématikou. Diplomová práce Stříberské nesla název dobrovolná bezdětnost jako odpověď na klimatickou krizi současného světa. Absolventka vedla rozhovory s 12 lidmi, kteří se rozhodli přispět k ochraně životního prostředí právě tím, že nebudou mít děti. To ale nebyl jediný důvod jejich konečného rozhodnutí. Roli hrál i strach z bolestivého porodu, chuť zachovat si co nejvíc osobní svobody, nebo obecně rezervovaný vztah k dětem? Z rozhovoru vyplývá, že tito lidé vnímají svou bezdětnost buď jako individuální snahu o zmírnění dopadů klimatické krize, nebo jako způsob přizpůsobení se světu, jehož podmínky pro život se v souvislosti s klimatickou krizí budou zhoršovat. Víte, zajímalo by mě, kde se tyhle nápady rodí. A která centrála to řídí? Z Bruselu? Z Lengly? Od Gatesů? Či ze známých bankovních domů, které si nezadají se satanistickými svatyněmi? Těžko říci. Dokonce mám místy dojem, že prvotní impuls zabral a teď už to jede samospádem i bez řízení, takže se to podobá vozu plného hnoje, který se jísa neřízen, řítí z kopce, aby se vysypal a vyvrhl svůj odpudivý náklad na vašem dvoře. Začínám věřit na posmrtný život. Hitlerovi pohrobci samým nadšením tleskají, až jim z pařátů odpadávají klouby. Místy mám pocit, že za bezměsíčních nocí se u pomníků různých německých druhoválečných zločinců ozývá potměšilé pochechtávání. A nejen od nich, ale třeba i z návsi Řepory či radnice Prahy 6. Jak jinak si lze takové zhovadilosti, jako je tahle práce, vysvětlit? Něco takového může napsat pouze někdo, kdo má místo mozku grafické znázornění dámského přirození namalovaného křídou na vratech od Sodoly. A ta komise, která to vyhodnotila tak pozitivně, na tom nebude o mnoho lépe. Ovšem je zvláštní, že takhle masově se to šíří mezi bílou populací. Zkuste s tím vylézt v Ázii mezi Hispánci či ve frontě na chleba v Africe? Jen by mě zajímalo, jak se to bude vyvíjet dál, až vymřou bílí daňoví poplatníci. Kdo ty hordy, co sem do Evropy táhnou, bude živit? Kdo to bude financovat? Myslím, že ve světle předchozího by mělo být na té Karlovce zavedeno progresivní školné. Ti, respektive ty, Protože takhle vymatlané jsou především mladé osoby ženského pohlaví, tím ovšem nevylučuji ty, kteří nevědí, co vlastně jsou, by měli mít nulové školství za předpokladu, že se neodvolatelně zaváží, že po ukončení těchto studií své těžce nabité vědomosti odjedou šířit někam do rovníkové Afriky s tím, že se už nikdy nevrátí. Zaslechli jsem takovou novou převratnou myšlenku o tom, že by měl být mezi nimi zaveden nový předmět, který by také těžce zkoušené planetě nesmírně prospěl. Vlastní eutanázie. A ti zbylí študovaní by se nepochybně zařadili mezi ty invazivní druhy spoza středozemního moře, protože pro práce jsou, tedy oni, naprosto nepoužitelní a to ani v montovnách, kterých je u nás nepočítaně. Když to tak sleduji, tak nemít děti je velice nosná myšlenka. No, řekněte sami, kdo by chtěl mít děti s Grétou Thunbergovou? Jedním z důvodů, proč nemít děti, hrál, jak bylo řečeno, i strach z bolestivého porodu, chuť zachovat si co nejvíce osobní svobody, nebo obecně rezervovaný vztah k dětem. Tak, tak. Na co děti? Zbytečné starosti, výdaje, omezení. Dovolená tak bude lepší, klidnější a kvalitnější, a navíc i víckrát ještě jednou ročně. A šatičky, a botičky, a mejdánky. Jen ta starost o planetu to bude trauma. Ale to umírání s čistým ekologickým svědomím. A klidně si mě kritizujte. No, prosím, a jsme na konci prvního letošního monitoru. Tak si přátelé nezapomeňte při dalším vykročení do tohoto roku, do roku 2022, zaspívat a nejlépe Bruselskou internacionálu. Už jsem ji hrál, ale opakování je matka moudrosti. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí Ivan Votava a ve čtvrtek zase následanou.